Moji milí, na tuto neděli překládáme slavnost na nebe vstoupení Páně. Vztahuje se k události, s níž evangelium spojuje Ježíšovu misijní výzvu apoštolům. Jděte do celého světa, hlásejte evangelium, učte všechny národy. Tato slavnost se obvykle slaví ve čtvrtek, 40. den po slavnosti vzkříšení. Zahajuje zároveň poměrně málo známý, ale mě osobně velmi blízký úsek církevního roku, totiž svatodušní novénu. 9 dní duchovní přípravy na svátek letnic, na slavnost seslání Ducha Svatého. Atmosféru letnic jsem nyní mohl zakusit před několika dny v Římě a chtěl bych se s vámi o ní podělit také proto, že to úzce souvisí s tématy této liturgické doby. V Římě jsem byl pověřen duchovním doprovázením celosvětového synodu kněží, farářů z 99 zemí všech kontinentů. Zahrnovalo to náročný úkol zahajovat každý den synodálního jednání teologicko-spirituálním úvodem a končit ho závěrečnou reflexí. Děkuji srdečně všem, kdo mi v těchto dnech poskytovali modlitební podporu. Velice silně jsem ji cítil. Děkuji vám. Nyní se vracím s novým posláním, novou odpovědností. Papež František nám všem kněžím, kteří jsme se účastnili této fáze synodu, řekl, ustanovuje vás misionáři synodality. Snažím se přemýšlet, co to pro mě znamená pro mou službu, včetně této služby, těchto promluv. Papež řekl, řekněte to vašim biskupům, biskupským konferencím ve vašich zemích. Šiřte ve vašich místních církvích, diecézích a farnostech mezi kněžími i mezi laiky, ženami i muži synodální reformu. Nový způsob, jak být církví, jak plnit misijní poslání církve dnes v dnešních podmínkách. Já opravdu beru tohleto pověření velice vážně. Myslím, že to pro mě znamená zejména úkol promýšlet další kroky a širší souvislosti té synodální cesty. Objasňovat její smysl a motivovat ke spolupráci lidi otevřené mysli. Chtěl bych, aby zejména ta ohniska církevního života, za které už nyní nesu dlouhodobou odpovědnost, jako je Pražská akademická farnost nebo Česká křesťanská akademie i s těmi detašovanými pracovišti, jako je Centrum spirituality a duchovních cvičení v Kolíně. O těchto pozitivních zkušenostech jsem v Římě hovořil. Chtěl bych, aby právě tahle ta centra byla jakousi inspirující avantgardou tohoto prohloubení a oživení křesťanství v naší zemi. A podobný živý center je naštěstí už v naší církvi více. A je třeba je propojovat, vytvářet síť spolupráce. To je také jeden aspekt synodality. Je ovšem třeba realisticky počítat s tím, že u nás budou ty potřebné změny vzhledem k určitým poměrům uvnitř církve probíhat možná pomaleji a těžkopádněji, než třeba v některých jiných místních církvích. Budou narážet na nepochopení, na lhostejnost a také odpor. Ale tím se nesmíme nechat zaskočit a znechutit. Ano, některé struktury se zřejmě nepodaří renovovat, restartovat, takže v blízké době odumřou. Ale to neznamená, že máme se na této cestě zastavit. Synodální cesta je exodus. Je to výjití z úzké podoby
uzavřeného konfesionálního katolicismu z podoby strnulé byrokratické instituce do podoby otevřené, flexibilní sítě vzájemné komunikace. Komunikace uvnitř církve, dále ekumenické komunikace s věřícími jiných církví křesťanských i jiných náboženství a komunikace se světem naší doby. Je to další výrazný krok na té cestě, která byla zahájena, ale nedokončena druhým vatikánským koncilem. Samozřejmě nejde o nějakou lacinou modernizaci, konformitu, přizpůsobení se tomu, co se právě nosí a co dominuje na pestrém trhu ideí. Jde o proměnu mysli, mentality, změnu smýšlení. Během toho synodu jsme si stále opakovali slova apoštola Pavla. Nepřizpůsobujte se tomuto světu, ale obnovujte se proměnou své mysli. Papež důrazně říká, že třeba se zbavit nebezpečné nemoci klerikalismu, která se zmocňuje i řady laiků, nejen kněží. Klerikalismus má více významů. Jeden význam je světské mocenské chápání duchovní autority. Kněží nemají být vládnoucí třídou v církvi, nýbrž služebníky všech. Mají pomáhat všem pokřtěným, aby co nejlépe uplatňovali své křestní kněžství. Mají vytvářet prostor pro uplatnění charizmat, talentů všech a všímat si také a zvláště těch, kteří jsou na okraji církve a okraji společnosti. To, co je prvním a nezbytným krokem synodální obnovy a co jsme nyní skutečně zakusili v Římě, je učit se vzájemně naslouchat. Se vzájemným respektem, bez cenzury, zastrašování nebo tabuizace některých témat. Vyjadřovat své zkušenosti a své podněty velmi otevřeně a přinášet je do společenství k druhému kroku, ke kultuře společného rozlišování. Tohle byla i zásada zakotvená v pravidlech svatého Benedikta. Opat rozhodne, ale než udělá rozhodnutí, musí pozorně naslouchat názorům každého z té komunity, protože skrze každého, i skrze toho nejmladšího, nejprostšího, může k němu promlouvat Bůh. Ano, to naslouchání, vzájemné naslouchání, vzájemný respekt, to je první krok synodální obnovy. A já se vracím s mnoha s cennými zkušenostmi. Možná nejcennější bylo poznání, že ta velká reforma církve, kterou zahájil papež František, je už nezvratná a bude pokračovat. Jestliže se někteří odpůrci reformy utěšovali tím, že papež je starý a že tento pontifikát brzy skončí a příští papež dějiny církve obrátí zpátky, pak už i nyní začínají chápat, že to se nestane. Už byl překročen určitý nový práh dějného vývoje křesťanství. Dřívější podoba církve se nevrátí a nová se teprve rodí. Je to velmi vzrušující dějinná chvíle. A je třeba, abychom všichni rozuměli co nejlépe tomu, co se rodí. A rozlišovali to dobré a zlé. Zároveň by bylo pošetilé očekávat od dalšího kroku na té synodální cestě, kterým bude letošní podzimní synoda biskupů, rychlé pronikavé změny struktur. Ta synodální reforma není jen záležitost dvou celosvětových biskupských synod. Je to program pro církev, pro celé třetí tisíciletí křesťanství. To nám jasně znovu papež opakoval. Synodální obnova je dlouhodobý proces, jsme teprve na počátku. Já jsem na konci toho synodálního jednání řekl spolubratrům,
až se vrátíme do těch našich diecezí a farností a budeme vyprávět o tom, co jsme zažili, o čem všem a jakým způsobem jsme spolu otevřeně hovořili a že jsme zakusili určité letnice církve, tak možná nám někteří řeknou, no nejsou ti to lidé opilí, nepřebrali mladého vína, tak jak to říkali apoštolům o letnicích. A tak jsem řekl, musíme říct, ne, vždyť je teprve 9 ráno, vždyť teprve ta synodální obnova začíná, ještě větší věci uvidíte. Těm, kteří se bojí změn, je třeba odpovědět slovy papeže Františka. Domnívat se, že všechno bude pokračovat tak, jak to šlo předtím, to je jed církve. Všechno živé se mění, obnovuje se, dokonce i mrtvá těla se obnovují, ovšem ta zapáchají, rozkládají se. Ano, s tím vším se setkáváme v církvi. Rád bych vám ocitoval to, co jsem na synodu spolubratřím řekl. Je pochopitelné, že část křesťanů se bojí změn, které přinese proces synodální obnovy, protože se obávají, že křesťanství v tomto procesu může ztratit svou identitu, svou totožnost. Avšak proces obnovy je naopak výzva nově a hlouběji objevit tu identitu křesťanství. Identitu křesťanství tvoří živý, vzkříšený Kristus. Život církve je pokračování tajemství vtělení. Z velikonočního tajemství, smrti a vzkříšení a události letnic. Krista, který je přítomen v církvi a jehož přítomnost má růst v dějinách světa, nelze spoutat do několika definic. Klíčové slovo druhého vatikánského koncilu byl dialog. Koncil přinesl odvážnou pastorační strategii církve. Změnu. Nebudeme už zdůrazňovat to, co nás od druhých odděluje, nebož hledat především to, co nás spojuje. To znamenalo také změnu v chápání misie. Misie není jen jednou z mnoha aktivit církve, ale je její podstatou. Církev je misie. Ale misie nyní přestala být jednosměrnou cestou. Dostala podobu dialogu. K němuž patří naslouchání druhým a respekt, snaha druhým porozumět. Církev ve středověku plnila mnohé společné úkoly, které postupně převzaly jiné instituce. Tím se církvi uvolnil prostor a čas pro naplnění toho, co je jim vlastním a nezastupitelným posláním. Naším cílem není větší, mocnější a vlivnější církev, nýbrž intenzivnější přítomnost Krista v lidské rodině a nová podoba církve jakožto pokornějšího a tím více účinného mediátora, zprostředkovatele této přítomnosti. Synodalita znamená další krok tímto směrem. Je třeba se vydat na tu společnou cestu synhodos s ostatními, usilovat o univerzální bratrství, jak to čteme v encyklice Fratelli Tutti. Ale co to všecko konkrétně znamená? Je to běh na dlouhou trať, ale ten běh už započal. Je to cesta ke zralosti církve, ke zralosti naší víry, našeho křesťanství. A nyní si tedy přečtěme úryvek z liturgie slavnosti na nebevstoupení, který jakoby byl přímo psán jako povzbuzení na tuto cestu obnovy. Svatý Pavel píše, sestry a bratři, žijte způsobem hodným tohoto povolání, které jste dostali. Buďte přitom všestranně pokorní, mírní, trpěliví, snášejte se navzájem v lásce a horlivě se snažte zachovávat jednotu ve smýšlení, spojeně poutem pokoje. Jen jedno je tajemné tělo, jen jeden duch a stejně tak jedno vytoužené dobro,
ke kterému jste byli povoláni. Jeden pán, jedna víra, jeden křest. Jeden Bůh a Otec všech, který je ve všem, proniká všecky a je ve všech. Ale každému z nás byly uděleny duchovní dary v takové míře, v jaké je chtěl Kristus dát. Proto se praví, vystoupil vzhůru, odvedl zajatce a dal lidem dary. Když však vystoupil, znamená to, že musel předtím sestoupit dolů, na zem. Stejná osoba je ten, kdo sestoupil, i ten, kdo vystoupil až úplně nad nebesa, aby všecko naplnil. Tak určil jedny za apoštoly, jiné za kazatele, mluvící pod vlivem vnuknutí, jiné za misionáře, jiné za pastýře a učitele, aby připravili křesťany k úkolům, které mají plnit, aby Kristovo tělo dělalo pokroky, dokud nedojdeme všichni k jednotě ve víře a k poznání Božího Syna, k mužné zralosti, k onomu věku, kdy se na nás uskuteční Kristova plnost. To je tedy přání svatého Pavla na synodální cestu církve. Amen. Sestry a bratři, volejme ke Kristu, který je cesta, pravda a život. A prosíme ho, Pane, smiluj se. Prosíme tě, Pane, za tvou církev, aby byla cestou, otevřenou cestou, aby byla prostorem, v němž vane svoboda a moudrost a síla Ducha Svatého. Pane, smiluj se. Prosíme tě za všechny pastýře církve, aby přijali odpovědnost za synodální obnovu církve. Pane, smiluj se. Prosíme tě za probuzení a oživení křesťanské víry v naší zemi. Pane, smiluj se. Prosíme tě, aby všichni lidé cítili povolání k jednotě překonávající všechny rozbroje, války, násilí, spory, abychom hledali to, co nás spojuje, spíše než to, co nás rozděluje. Pane, smiluj se. Prosíme tě za všechny učitele církve, hlasatele Božího slova, za všechny pastýře Božího lidu, aby spolupracovali hluboce a tvořivě na tomto velkém díle obnovy. Pane, smiluj se. Prosíme tě také za všechny nemocné, trpící, osamělé, za všechny, kdo potřebují útěchu a posilu. Pane, smiluj se. A toto vše vložme do modlitby, kterou nás naučil náš Pán. Otče náš, jež jsi na nebesích, posvěť se jméno tvé, přijď království tvé, buď vůle tvá, jako v nebi, tak i na zemi. Chléb náš vezdejší dej nám dnes a odpusť nám naše viny, jako i my odpouštíme našim viníkům. A neuveď nás pokušení, ale zbav nás od zlého, neboť tvé je království, i moc, i sláva na věky. Amen.